D-Light 100 je nová univerzální péřovka od Patizonu, která cílí na absolutně nejširší škálu outdoorových aktivit. A myšlenka za touhle bundou je taková, že nebudete ani přemýšlet o tom, jestli si ji sebou zbalíte, jak příjemně se nosí. Jak už naznačuje stovka v názvu, v bundě najdete 100 gramů recyklovaného evropského peří o plnivosti 650 kuin v poměru 90 na 10. D-Light 100 je vyrobena z 100% recyklovaného nylonu Toray Airtastic, který je naopak velice příjemný a skvěle po něm kloužou svrchní vrstvy, jako jsou třeba membránové bundy. Bunda je střihově jednoduchá, ale co je zajímavé, je raglánového střihu, takže při zvednutí rukou bunda dobře sedí a nějak vás netahá na ramenou. V chladných měsících určitě oceníte i vysoký límec, takže vám netáhne na krk, a přiléhavou kapuci, která není úplně dimenzovaná na horolezeckou helmu, ale tím spíše bude lépe sedět na vaší čepici, když se venku žení čerti. Na bundě najdete dvě kapsy, které mají ale podšívku z merinovlny a jsou velice příjemné na dotek. Po obvodu klasicky stahování na pruženku a po obvodu kapuce uvidíte stahování, jaké jste opravdu ještě neviděli. Co je opravdu chytrý a praktický detail na bundách Patizon, je to, že kapsy jsou ze spod přišité, takže při přístupu zevnitř slouží jako drop-in kapsa pro třeba rukavice nebo skladovací pytlík. Co se nám na D-Light 100 opravdu líbí, je fakt, že bunda je vyrobena z 97% z recyklovaných materiálů a já osobně oceňuji elastické manžety na zápěstí, které nebrání v rychlému vyhrnutí rukávu. Tip pro lezce, vnitřní kapsy D-Light 100 můžete použít udržení vašich lezeček teple. To přispěje lepší přilnavosti vaší lepičky, taky snadnosti obouvání. D-Light 100 bychom zkrátka doporučili všem z vás, kteří hledáte lehkou, skladnou a hlavně univerzální péřovku pro vaše cesty na hory a dál.